jsem Akelita, dneska zase v naší společné série s Venmaky Craftu s Vendou. Čus! A pro dnešek máme v plánu co, Vendo? Máme toho celkem dost, takže bychom se do toho měli rovnou vrhnout. Dneska se podíváme na tuhle tu knížku. Můžeš to říct, že se kouknu, Maky? Jo, neměli jsme náhodou dvě? Já právě nevím, já jsem našel jenom jednu. Jasný. No, co budeme dělat? Tahle ta knížka, to je vlastně tutoriál na botanii, to je takový jeden mod velký. V podstatě v tomhletom modu se budeme moci dostat teda do nový dimenze, která se jmenuje Alfheim. Ano. A to je elfská dimenze. Ano. A to tam elfové, jo. A, dobře. Ale bude to celkem ještě složitý, abych se přiznal. Bude to fakt složitý se tam dostat, protože musíme udělat spoustu jiných věcí ještě předtím, než se do toho dostaneme. Takže dneska určitě neočekávejte, že dneska se tam jako dostaneme. To dneska ještě ne, dneska to ještě nehrozí. Dneska budeme dělat právě ty první krůčky k tomu, aby jsme se tam teda mohli dostat. Dobře, dobře, tak to už se těším, protože já jsem se tady trošku v posledním díle trošku hrála a zkouším předělat tento kus na jiný biom, kvůli blbým včelám, zatím se mi to teda nevede. Trošku jsme hodně farmařili, zase nám to tady vyrostlo, myslím, že to je všechno, už máme strašně moc peněz. Jo. Vendo, kolik máš ty? Já mám teprve 41, ale já jsem ještě nespal od té doby. Jo, vlastně ty to prodával vlastně. No, já jsem ještě od té doby nespal, takže se trošku bojím, co budu mít jako druhý den, ale měli bychom ještě všechny ty věci jako sebrat. Jo, a zalejt, že? Jo. A, tak to zalejem a lidi, budeme pokračovat s vámi až druhý den. Ok, lidi, máme krásné ráno, ale nemáme pro krávy jídlo, nevadí, pak seberem. Vendo, co pak nám řekneš? No, Maky, tady vidíš takovýhle kytičky, tyhle ty budeme dneska využívat, protože jsme je před minulými díle konečně sehnali. Ano. No, no a tyhle ty kytičky budeme využívat k, no uvidíš to za chvíličku, protože k čemu je budeme využívat. Dobře. Nejdřív potřebujeme koupit jednu věc a to já teda koupím asi za svých peněz, protože už mám teda přes 100 000. Dobře. Potřebujeme jít k tady k babizně. Kde máme babiznu? Nevím. Hledej babku. Babku, jo. Babku hledej, tady, ani ta její dcera tady není do hajzlu. Tak, tak se někde procházej. A no, tam fakt není? No. Hledej, možná jestli nebude v kostele, bo já jsem někde slyšel, že by měla se prej občas tam dát najít v kostele. Tak počkej, koukám. Je tady! No to jo. Fakt? Hele, zasvěcuje svůj vnučku. Hmm. Nebo já nevím, jestli to je ona, to je jedno. Koupím to teda já. Shop. Dobře. Koupím úplně tu první věc, která se jmenuje Petal a Pot. Ano, ano, koukám na to. Tak, mám to? Je to v podstatě taková, jak to říct, vidíš to? Taková... No já to vidím, no. Takový stojan, nevím, na vodu, jak kdyby. No, takový kalich. Jasně. Tuhle tu věc, kam ji mám položit, Maky, řekni mi. Hele, nevím, mě celkem teďka zajímá, nevíš, na co jsou takový ty vaky, co ona má? Vaky? No. Ukáž. Ta má za 5 000, za 75 000 a za 100 000. Vaky. Sack of storage. Podle mě, že to je, no, to je asi na věci, jako takový bagel. Jo. No tak co dál, Vendo? No, dobrý. Kam to teda dáme? Ne, kam chceš. Protože kolem toho budeme dát další věci, takže řekni si fakt. Tak třeba sem, tady místo. Dobře, tak jo, hodíme to sem. Tak, máme to tam, paráda. No, teďko nevím, jak to teda akorát s tím, jak to budeme jako do toho dávat nějaký věci, jestli do toho máme dát vodu, nebo... Vodu máme, když tak. Já to koukám. My potřebujeme tady tu kytičku teda. Potřebujeme si vytvořit jednu takovou zajímavou kytku. No. Tu vytvoříme díky tady těmhle těm, jak to tam rozlejvá. Vedle! Nejde, jde to, dá se tam, jo? Cože? Jo, dá se tam dát. Jo? Vodu. Tak super. V podstatě tady z těch kytiček, když my je jakoby zničíme, tak z nich získáme takovýhle, nevím, s tou listíky, nebo co to je. No. Aha. Vidíš to? Kolem toho? Sakra, to zničil. Ne, máš to mít furt u sebe. Když to rozbiješ. Jo. Čkej. Hele, počkej, klikni na to. No, právě na to kouk. Vy tam jsou? Koukej! Jo a jo? Do toho to hoď! Aha, takhle to je. Počkej, do toho? Hele. A teďko, že z toho plus seedy. Ještě potřebujeme seedy. Máš seedy? Možná kouknu se do čestky. Jedny seedy a my z toho teda vytvoříme právě tu speciální kitku, která se jmenuje Pure Daisy.
Já myslím, že ne. No maj, tak trávu nějakou znič. No, jdu na to. Dej, mám nějakou trávu. Čekej, jdu se podívat. Tady si tahle tráva nebude rozbít. Zkus z něčeho prostě sebrat síry. Tady mám jedny. Tak fakt, hned na první pokus. Potřebujeme jich víc, tak když tak, nebo pojď nejdřív asi se mnou, pak když tak seženeme nějaký další. No, tak dobře. Jo, hodíme to do toho. Hoď to tam. OK. Ale, máš kytku, super. Pure Cerál. Daisy. No, takže tohle je taková ta speciální kytička. Chceš tam zase vodu? Teďko zatím ne, ale když tak potom, až budeme dělat tady tyhle ty Pure Daisy další, tak určitě to budeme potřebovat. No, co dá? Teďko potřebujeme si předělat normálně klasický dřevo na jedno takový zajímavý dřevo, který se jmenuje Living Wood. Jo, to je přes tu kytku. Jo, právě to je s tou kytkou. Já nemám kytkou. Dřevo. Já jenom, dej mi minutku, já jsem v rychlosti kouknu, jestli... A máš dřevo? To kolem toho má dávat, no nemám. Tak já pro něj zajdu. A dobře. Klasický dřevo nebo nějaký special? Hele, úplně klasický oukový. Jo? Má neudělaný plenky ne, jo. A potom vezmi i rovnou stone vypálený. Potřebujeme ho 8. Dobrý, mám tady 19. Dobře, 8 ouků a 8 vypáleného dřeva. Dobře. Já mezi tím teda udělám rovnou vypáleného další... dřeva. Kamene, promiň. Sakra. A my si máš sídy. Mám ještě sídy jeden. Já nevím, jestli ale tady tam jsou. Tam budou. No já si myslím, že právě že ne. Určo. Mm-mm. Sakra. Tak počkej, tak já dojdu právě pro ty sídy nějaký. Doufám, že mi vypadnou hned tady někde. Tak jo, Maki, máš ještě vodu za 100 do toho kyblíku? Mám vodu, no. Tak to tam šoupni. Kyblíky. Jo. Proč to vždycky vedle. Hodíš vedle? No nevím, blbě se trefuju. No, já to tam naházím, hodím tam teda i ty seedy, ať máme teda další, nebo hoď si to tam ty, aby si se ti to taky vyzkoušela. Dobře, aby to počkej. Nebylo o tom, že nic stejně neděláš. Ne, tak jsem to nemyslel. Hoď no, to tam. Ale ona to je pravda. Hop. Oh. No. To je magické. Ano. Dobře. Prosím tě, jako kdyby si kraftila, no. Tak tady udělej prostě kolečko z těch oak woodů. Akorát, aby teda to kolo, aby to bylo jak normální strom postavený. Co? No a takhle udělej z toho kolečko. Aha, a ještě tady do těch rohů, ať to je. Aha. Hej, to se neviděl, že takhle to dřevo dá. Taky zvláštní, viď. No a tak když to hodíme toho tu kytku dovnitř do toho, nebo když tam dáme, tak by se to mělo samo předělat. A nemá na to být nějaký special dřevo? Hele, třeba vůbec? Ten, tady je byli? Napsaný, že normální. Já zkusím ještě tu takovou tu vrbu, nebo co jsme to předtím získali. Nedokoukám, musí to být teda... Ta willow. Kolem toho mají být normální logy, nebo stone. Počkej, tak já tam dám willow. Jo, počkej, ne, hoď to tam zpátky. Tak, teďko na to tady čtu, že to play trvá 60 sekund. Aha. No, takže udělám ještě tu druhou věc. Hoď sem teda kámen, kolem dokola takhle stejně, ten stone. A já tam hodím do prostředka teda taky tu kytku. No a máme to takhle nechat, ono se teda bude teďkom teda předělávat, takže doufejme, že během chviličky se to teda předělá, prostě musí teďko počkat. Já by byla taková jak... Tlustý! Očkej, kámen, počkej, ještě kámen. Co z toho jako bude, jo, z kamene? Z toho by měl být nějaký living rock. Kát, nevím, jak dlouho budem čekat teda. Taky jako... 60 sekund. Jako... Já nevím. Haló? Stále nic. Tak počkej, tak pojďme spíš vzít tady tohleto nejdřív, ať si to vezmem. A čím to rozbiju? Normálka, asi sekerkou. Jo. Dej z tohohle, tohle je takový, to je nový dřevo, jmenuje se to Living Rock, teda Living Wood, sorry. Hele! Fuj, to je hnusný. Tohle je Living Rock. Tak kdyby to už někdo pozvracel. Ale víc je fajn. No. Máme tady ty kytky stále. To je dobrá věc. Jo. Že v podstatě nemusíme si dělat další. Můžeme takhle tady mít takhle dvě a můžeme prostě neustále kom toho dávat dřevo, aby jsme toho měli víc a víc. Dobře. Čehož budeme potřebovat víc a víc. Jo.
Jo. A co dál? No, tohleto je teda první věc, co se... No, první už několikátá věc, že za sebou, ale potřebujeme právě tohleto udělat. Teďko, bychom si měli vycraftit takový... takový tyčky, dejme tomu. Máš to dřevo? Maki, pojď mi to dřevo, prosím. Jako to, jak teďka máme nově? Jo, jo, jo. Děkuju. Já z toho udělám normální styky. Dobře. Raz, dva, tři. Aby jsme teda měli tři styky. A dobře. Ještě potřebujeme zase ty bílý. Tady tyhle ty kytičky. A nebo jestli máme nějaký jiný. Máš třeba jiný tady tyhle ty mystický kytky? No, mám. Tak klíďo, jestli chceš, tak může to dvě. Být jakákoliv barva? Může být jakákoliv barva. Dvě. Dvě potřebujeme právě. A z toho si vycraftíme takový jakoby hůlky kouzelnický. Počkej, tady mám tyhle ty houby, tady mám houby. A rovnou jestli chceš, tak vemeš další dřevo. Mystický, myslím, že jsou tamhle ty modrý. Jo. Já mám samý houby tady u sebe. Jsem sbíral, hele, máš lilky. Je. Okej. Okay. Myslím, že mystický kytky teda, jsou tady. Aby se nám teda ty lilky jako nezničily lidi, tak dáme teda timeset 5000, aby jsme měli teda ještě jako zrubu. Mám modrou. Jo, proč ne? Máš dvě? Mám dvě. Tak super. A na další dvě použijem teda ty bílý, jo? Dobře. A ještě máš teda nějaký další dřevo? Máš ještě? Mám dřevo, no. Normální, myslím oukový, jo. Oukový, ne, mám teďka ty willow. A tak to snad by nemělo snad vadit, doufejme. Schválně to zkusíme. No, co dál? Tak, rovno to tam teda hoď, ty logy, ať se nám teda předělává další dřevo. Protože budeme právě potřebovat ještě právě další dřevo na tu další tyčku. Takže nech to takhle hezky předělat. Potřebujeme krafták, jo, tady máme krafták. Dáš mi, nebo já si zatím vezmu tyhle ty. Jo, děkuju. Je, jsem nechtěl. Z těch uděláme teda modrý. Tady tyhle ty blbosti. A já teda vycraftím pro tebe tu, pro tebe... Oh, a počkej, ty můžeš mít jinou barvu na tom. Jo. Oh, teď budeš mít modrou, chceš? Jo. Tak tady to máš, Maki. Vent of the forest. A nevím, Alka, co se s tím dělá. Aha. Zatím teda. Jak říkám, ono toho je docela dost, jako co tady ten mod nabízí, takže nedivte se mi, že prostě já toho moc ještě jako nevím, no. No, zatím takhle máme takhle další věc, takže počkej, já si jaká nemáš vodu, vodu, co? Nemám vodu, právě, no. Takže já se musím napít. No, teďko bychom si mohli udělat takový, jak se tomu říká, předělalo se už ty dřevo. Aha, super. Tak já si udělám taky ještě tyčku. Já to potřebuješ tolik tolik dřeva. No, dva plenky, moji to jsou jakoby, jako tohoto jako plenk, no. Jaha, no. Což je právě takový náprd. Tak, ještě se napiju. Napij se. Dobrý. Tak já si to taky rovnou udělám. Dobře. Šup, budeš šup. Chtít ještě dřevo? Hele, určitě. Už mám zase jenom čtyři, víš. Dobře, tak já jdu pro dolu, pro nějaký dřevo, kterýho máme hodně. Jo. Tak, koukám, že tady tu kytku to vlastně vezmu. Mám tak. To zase dát okolo? Jo, čo. Dobře. Ať se nám to dělá. Já mám bílou. Počkej, hned. Ukaž. Mám hezčí. Hej, boha. Ne, je taky hezká. Jo, já si ale myslím. Ale moje hezčí. No. prosím tě, máš ještě ten rok, jak jsme předtím taky dělali? No, mám pět. Tak hoď mi jeden, je to jeden, dva mi hoď. Uděláme si takovou mističku, jakoby na vodu, nebo takhle, na manu, jednoduše. Co? Budeme kouzlit trošku potom. Dobře. Hele, už mám mističku. Lidi, tohle je pro mě všechno nový, jako já to no slyším pro mě poprvý. Taky, já jsem se to musel teď před chvilkou všechno naučit. Máme mana pool, koukej, jak to vypadá, taková prostě mistička. Tak miska pro psa. No, vypadá to trošičku tak, no, ale abych se přiznal teda, nevím, jako, jestli se do toho, co jsi udělala? Ne, naměř na to s tou hůlkou. A jo, unknown status. A, další dřevo. Zkus tam do toho hodit vodu. Dobře. Mě právě zajímá... Prej ne. Dovnitř nejde voda. Nejde. Je zajímavý, ale ta hůlka zajímavá, jako abych se přiznal. Jo, mi dejte možná chviličku lidi, já se tady kouknu rychle na tu, na tady tuhletu blbůstku. Abych teda věděl jako,
co se s tím jako teď nějak dá dělat. OK lidi, asi jsem na to přišel. Ten ještě koukám do té knížky. Možná teda do těchto těch mističek no. Můžeme teda dávat tu manu pomocí takzvaného mana spreadru. Což je prej teda nějaká věcička, která právě by tu manu do toho měla nějak jako dávat, ale teda trošičku, tady trošičku štětím listu. Potřebujeme jedno topírko mám, takže to je v pohodě, a potřebujeme jeden gold ingot maky, jestli máme. Dole. Tak já, dobře, tak tam zajdi. Já vezmu ještě to dřevo, až se vám tady udělám, ty moc nemáš. Cože chceš? Co? Cože chceš? Jeden gold ingot. Jenom jeden? Jo. Fakt jenom jeden? Ano. Ne, že sem půjdu po druhý. Když tak tam půjdu já. No to si piš. A pak. No víš, ještě tři. Cože? Se ještě napiju. Potřebujeme jeden gold ingot. Děkuju. A já to jdu teda vycraftit. Ale je to teda nějaká teda věcička, nevím teda, jestli to teda budeme dát vedle toho, nebo jako jak. Vypadá to nějak takhle. Vůbec totálně nevím, co to je. Mana spreader, který by teda měl dávat... Počkej, tak to je napojený? Ne, není. Ale čím to, ono to má uprostřed něco? Má, no. Počkej, pokácej to a dej to vedle schválně vedle tohodle. Jako i tohle, jo. No, jenom ten spreader. Vedle toho, nebo jo. Dovnitř? Vedle. Nemá to být nahoře? Ale já nevím. Počkej, já to zkusím dát. Počkej, máš tu hůlku? Jo. Ty to nasáváš, koukám. No já to vidím taky. Ne. Hoď mi tu sekerku. Proč? No pokácej to, já to seberu. Dobře. Dej to dovnitř. Vedle toho. Ne, ono to musí jakoby mířit na tohleto, ono by to tam jakoby, víš jak to myslím? No jsi to položil špatně. Nebo takhle? Ne, to ještě obráceně, jinak. Tak tady dáme blok, tady dej blok vedle toho. Jako kdyby si pokládala piston. A polož to směrem, ne, ještě jinak. Pojď, no! Takhle, a teďko pravím, už to funguje? Ne. Ale vidíš, že to tím směrem dělá nějaký zelený? To dělá to hustý zvuk. Já, že jo. Mana spreader, mana pool, jakože míří to přímo na ten mana pool, ale já nevím, jak teďko získat tu manu. To je takový naprt. To bude ještě teda zajímavý, tak já to koukám tady. Level C mana spreader emit small pulses, jasně. Nemá tam být třeba nějaký místo, jakože kousek? Možná. Schválně znič to a dej to před to. A skeleton. Teďka to míří přímo do toho. A dělá to něco? Já nevím. Proč mi přijde, že už to něco dělá? Proč myslíš? Koukej. Okay. Ono se to nějak posunulo? Já jsem držel shift. No. Kliknul jsem na to a kliknul jsem na to a mělo by to tam asi něco Počkej, předávat. Počkej, teďka se změnila šipka. Teďka... Viděl jsi to? Jo. No už jsi přišel na to, co to dělá? No je to taky zvláštní. No, mělo by to tady tohoto by měl teda naplňovat tu manu. Tady to i v tomhle tom jako jo, ale zatím teda na to jenom takhle zkouším a koukám, co by jako mohlo nějak tak fungovat. Právě tady co psal jako že s tím shiftem. Je to teda zajímavý, tady, je to fakt zajímavý. Ale ono to dosahuje celkem daleko. Právě. Počkej, Maki, už jsem na to přišel. Ano. Ono to musí skytek jít. Aha. Skytek. Jo. Takže počkej, takhle to zapnem a když vezmu. Lidi vůbec teďka nechápu, co to vende chce. Počkej, když vezmu. Ono to jde takhle. Počkej, já vezmeme ty kytky, dáme to kolem toho, jo? No. Schválně. Tohoto znič. Takhle přesně jsem nemyslel, já jsem myslel, že ten jenom ten blok zatím. Počkej, vezmeme to, shift, na tohleto, ano, díky. A vezmeme kytky a dáme je kolem toho schválně. Dobře. Jestli to schválně z toho bude teda tahat tu manu nebo ne.
Teda jako budem doufat, jo. Funguje to? Ne. Unknown status. Teďko by to možná mohlo jít? Ne. Proč to nejde? Tak já nevím, jako kdyby to nebyl aktivovaný, nebo já nevím. Maki, už jsem na to přišel. No konečně lidi, já se tady hezky starám už o to, už mám půlku zalitou. Už jsem na to přišel. Jo, takže mám za tebou přijít. Jo, pojď. Tak jenom dojedu řadu. Dobře, dojed řadu. Hele, je to o tom, že v podstatě my jsme museli si, jak jsme si udělali tady ty bílý no. kytičky, tak my si musíme udělat ještě jiný, nebo aha, jednu takovou jinou. Takže tam chceš vodu. Takže určitě to nalej vodou tady. My si prostě musíme udělat ještě jiný kytičky, právě že, který budou jakoby produkovat tu manu. Takže díky tomu prostě potom budeme muset mít jako jiný. Takže hočkej, hop, jedno. Potřebuji tam dát dvě žlutý a jednu oranžovou. A já to dal ve špatným tom, no, ve špatným pořadí. Akorát nevím, jak se teďko sebere z toho. No to já taky nevím. Možná zkus to zničit, jestli náhodou. No vodu jsem sebrala. Takhle, myslím. Jo. Položíš to ještě jenom, já už mám plno zase no, v inventáři. No já mám taky plno. Boha. Tak já, jo. Ne, v pohodě už to mám. Dobře. Musíme se tam dát právě nějak jinak, já nevím, jak se tam musí dát dvakrát mystical flowers, takže okay, dvakrát tyhle ty žlutý. Dobře. Tečko oranžovou a modrou, prosím, ať to teda tečko už funguje, furt to máme v obráce. Tak tam musíme teda dát nejdřív tu modrou a oranžovou a pak žlutou asi. Ne, nebo... budeš to, když to uděláš tak, jak to říkáš, tak to budeš mít jako teďka. A nebo spíš jeden seed ještě teda. Zase. Teď na to koukám, že ještě jeden seed do toho máme zase hodit. Takže ještě seed hledáme. Rychle. Mám seed, dobrý. Zase jsem bouchnul jednou do toho a mám seed, Maki. To je náhoda, viď? Ach jo. Jak jsi to říkal? Dvakrát žlutá, jednou oranžová a jedna modrá. A jak to tam dávám? Má to tam hoď. Ještě žlutá a oranžová. Ne. Ty jsi tam dala žlutou. Já jsem tam modrou. Aha. Jo, ok. Třeba vodu. Já tam tu jednu oranžovou teda ti rovnou hodím. No, jsi tam nedá dál, když tam máš vodu. Je. To já vám řeknu s tou botanikou, to je porod, lidi. Počkej, takže. Takhle, oranžová, žlutá, modrá. Modrá. No, ok, zkusím to. My to tam máme prostě blbě, my to tam musíme mít jinak. A jak to tam musíme mít? Jak máš, vlevo a dole musí být žlutá, nahoře musí být modrá a vpravo musí být oranžová. Dobře, takže prvníčkej, první žlutá, jasně. Když dávám první žlutou, takže musí být modrá, oranžová, žlutá, žlutá? A zkusíme, no. Když to tak řek... A tady máš tuhle. A lidi, dejte nám chvilku zase. Nahoře musí být, úplně nahoře musí být co? Modrá. Modrá. No. Vpravo má být co? Ještě počkej, vytáhnu jednu věc, tak, dobrý. Tak. Vpravo, oranžová. Žlutá, žlutá. Jo! Teď tam dej seed. Jeden seed je tady. V té hromadě bordelu. Jo. Hoď to tam, schválně. Aby měl bys mít kytičku. To už tam nechce. Proč to zas nechce, boha? Tak já to koukám, takhle by to mělo být. Ok lidi, tak se nám nepovedlo to udělat, protože jsme zjistili, že tu kytku, kterou chceme tady vytvořit, aby jsme mohli pokračovat, tak tu kytku z tohohle modu zrušili, vymazali prostě. Konkrétně ve verzi R19.3.2.2, to je v podstatě jedno, ale prostě ji odstranili a já nevím prostě proč a v podstatě ani jo. Nevím, jak dál teď momentálně pokračovat, když momentálně nemáme tu... právě tu kitku. Když tak můžete napsat do komentářů, pokud víte, pokud se v tom nějak vyznáte v tom modu, ale to na prd, protože nemůžeme pokračovat.
Jo, takže to zkusíme buď vymyslet, nebo možná to i vymyslíte vy do té doby. Prostě to musíme nějak vymyslet jednoduše. Asi tak. Takže bohužel nikam dál se nemůžeme pohnout teďka, takže bude to krátký díl, ale to vám nebude snad vadit. A uvidíme se u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus! Čus!